Dobrý den, po mém boku sedí pan Pavel Tobiáš, šéf, trenér mládeže první FK Příbram. Dobrý den. Dobrý den. Já se vás zeptám, jak dlouho jste v Příbrami? Tak teď v letě to bude rok, co pracuji u mládeže, předtím jsem tu 2 roky trénoval první mužstvo. V této době hodně probíhá příprava fotbalové akademie. Jak je náročná tahle příprava z vašeho pohledu? Já musím sportovně přiznat, že je to náročnější než samotná sportovní příprava tady, protože ty technické věci a vypracovat to zázemí a spolupracuji tady samozřejmě s mnoha lidmi, kteří na tom dělají, ale je to náročná práce, dá to dohromady a tak, aby to splňovalo opravdu ty vysoké nároky, které chceme, aby to splňovalo. A pro jaké ročníky je určená akademie? Akademie bude vlastně, do akademie budou zařazeni všichni mládežníci od přípravek, počínaje až po kategorii U19 staršího dorostu. Samozřejmě to největší zaměření v tuhle chvíli bude na tu dorosteneckou a žákovskou kategorii, protože pro ně hlavně bude připraveno tady ten servis, ubytování, tréninky a podobně. U těch přípravek jako takových se příliš mnoho nezmění. A změní se jim nějak samostatné tréninky? Samozřejmě tam dojde k obrovskému navýšení tréninku. Bude to, řekl bych, revoluční navýšení, protože oproti dnešnímu jednomu dopolednímu tréninku tam budou vlastně denně dvoufázové tréninky, dvakrát tady v rámci akademie a třikrát na škole. Jak už jste řekl, vy už jste tady působili jako trenér A týmu. Jak moc se liší tréninky hráčů A týmu a tréninky do mládeže, dorostu? Tak především nesrovnatelná pochopitelně je kvalita, protože první lize dospělých už jsou vybraní ty nejlepší. V kategorii dorostu vybíráte ty nejlepší. Tam je to rozdíl zásadní. Co se týká přípravy jako takové, se to moc neliší. Snažíme se, aby ti naši kluci v těch 19-18 letech pracovali podobně jako ligový tým. Dokonce bych chtěl, aby právě v akademii pracovali víc, aby hlavně ten objem byl větší ještě než v té kategorii dospělých, ale ta kvalita pochopitelně, že je na straně ligového týmu. Pavle, já vám děkuji. Fotbalová akademie se bude otvírat 8.6. tady na stadionu, v jejímž rámci bude dětský den a exibiční utkání.